se půjka, úka, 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 kozy, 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 úka. Píšky se zvyklá, ne? Počkej, vydám. Tohle je taky takovej. Jo, taky to je normální, jo. To je špatně, jo. Kolik rádi za akorát madlo. Ne? Ty jsi koordinátorka. Hele, Doprava ještě. A rovnou do díry. Jo!
Pavo, máme tam ale to. Čau. Ahoj. Tohle jsem si